Dobrý den, vážení přátelé. Teď v tomto čase trošku něco taky pro radost, aby jsme nebyli pořád jenom v té covid nemoci, tak hovořím se svou sestrou Mařenkou. Mařenko, jak jsi mě upoutala, že s tebou musím zas povídat. Přísahej, že jsi moje sestra Mařenka. Vím, Rudo, a přísahám, že jsi Mařenka sestra. Víš, Mařenko, hodně mě upoutaly tvoje názory a moc se mi líbily a to mi připomnělo, že se musím taky polepšit a zapomenout na minulost. Také jsem chtěl psát knihu o svém životě. Už jsem něco napsal, pak jsem od toho upustil, protože se mi to hnusilo o tom psát. Dnes vím, že jsem udělal dobře. Je hodně krásných věcí, s kterými je třeba se zabývat. Tak mi povídej teď ty, můj andílko, a ukaž mi, jak se přihlásíš, když jsi u mě. Co tomu říká Maruška? Ona ví, že jsem sestra a anděl a že jsi mi dovolil se tě dotýkat. Víš, Rudo, tady tě mají všichni rádi a dají ti to nejkrásnější. Jak ti říkají, všichni tam kolem tebe. Rudo, převážně Mařenko, a to mi vyhovuje, že mi tak říkáš. Je to krásné, jak jsi u mě a ten krásný pocit sestry anděla. Já ti nikdy nebudu svou energii ubližovat. Jsem rád, že jsem s tebou navázal povídání. Víš, Mařenko, teď něco zajímavého. Chci vidět anděly, jak jsou kolem mě všechny. Řekni mi, co mám udělat, aby tato krása mi přišla. Chtěl bych vidět i tebe, sice nevím, co by to se mnou udělalo, ale asi bych to strávil a ustal. Tak teď nechám, aby jsi mi řekla, jak k tomu dospět. Jestli jsem ti dobře rozuměl, zavři oči a zavolej anděla, kterého chceš, a dívej se vnitřním zrakem, jak přichází. Pak s ním povídej, o čem chceš. On ti všechno řekne. Trénuj to, a brzo se ti to stane normální, ale počítej s tím, že brzy budeš mít u sebe zástup andělů, který s tebou budou chtít povídat. Tak, teď to budu trénovat, Mařenko, s tebou. To jsem čekala, že se stanu tvým terčem učení. Ano, ale jak jsem zjistil, velmi moudrý. Teď mám u sebe Marušku a taky mě to chce učit. To je krásné, tak beru všechny učitele a moc se těším. Řekni mi, Maruško, ty můžeš být u mě, Mařenko, ty můžeš být u mě pořád? Ano, můžu. Když si to budeš přát. No samo, že si to přeju. A učíš mě taky něco? Ne, zatím jsi mě nepožádal. Tak mě uč samý rumárny, ať se mám čemu smát. Dobře, ale budu dělat konkurenci tvým dcerkám. To nevadí. Aspoň toho bude hodně. Řekni mi,
Máš taky muže? O jen, jaký ho chci. Tady je jich. A to anděl muže? Proč ne? To si myslíš, že můžeš mít ženu jen ty? Ne, já přeju každému poznat lásku, jako jsem měl já s Maruškou. Teďka. Co teď říkají všichni, že se mnou povídáš? Přijď se podívat, něco uvidíš. Řekni mi, Mařenko, ty víš, kdo je tvůj tatínek, jako to vím já? Vím, Rudo, ale ten tvůj to není. Tak mi prozraď, kdo to je. Taky mě to zajímá. Uvidíš, až přijdeš. Ty bys toho chtěl moc vědět. Nech taky něco na překvapení. Tak tě budu chtít vidět, jestli moje intuice mě nesklame a poznám ho. Co děláš a jaké máš koníčky, Mařenko? Učila ses něco, jako je to tady na zemi? Tady se Rudo učí taky, ale ne takové voloviny, které nikdy v životě nepotřebuješ, jako učejí na zemi vás. To se budeš divit, až tady budeš. Teď se to změní taky na zemi po změně. Ty moc dobře víš, co jsou indigové děti. Víš, jak se ve škole otravují, a to byl Dan, taky je moc chytrej, a blbosti, co ho učili ve škole, ho nezajímali, protože jeho duše ví, co bude a co bude dělat důležitého, tak si dovedeš představit, jak viděl učitele, jak jsou trapný s těma pitomostma, co učejí. Hodně schopných dětí jde tak do útlumu a těžko se vyrovnávají a do života si toho moc nenesou a škola je pro ně stánek utrpení a učitele nechci komentovat. Jsem rád, že máme společné mínění o všem, protože jsem to zažil. Tak jsem to, Mařenko, přerušil. Vydělají si i tady. Mám děti, ale škoda, že se nedají na dráhu duchovní. To já, kdyby mi v mém životě dobře radil, jako otčín, tak bych byl už dávno na duchovní cestě. Mařenko, poraď mi, co bych potřeboval pomoc, poradit, rád poslechnu anděla. Rudo, ty nepotřebuješ už rady. Ty máš znalosti až překvapivé a teď tě učejí jenom k dokonalosti a to taky nabýváš rychle. Řeči jsou časově také obsazeny, tak jedině, že za tebou chodím a dávám pozor, aby tě nikdo nepoškozoval. Ale to až teď, co jsi mi to dovolil. Taky vidíš, jak je ti fajn. Teď už jsi taky pod mojí ochranou, jak jsi spřál anděli, ale teď můžu se tě dotýkat. Tak Mařenko, zase budu se tě ptát, až budu ležet a pak rychle usnu. Zatím jsem se tě nazlobil dost, tak zase si na mě něco vymysli. Moc tě zdravím
a jsem rád s tebou povídal. I já, Rudo, s tebou. Tak ahoj, Ruda.